Patriku, dlouho to trvalo, než jste dali gól, dal si ho ty. Šance tam předtím byly, co chybělo, už dát ten gól dřív. Tak my jsme od začátku ty situace hrozně přehrávali. Jo. Jsme byli 2/3 lepší, měli jsme tam hodně těch šancí, ale kolikrát jsme, až bych řekl, laxně to jo, zakončili. A jsem už po těch několika přihrávkách samozřejmě jsem zkusil vystřelit, naštěstí tam propadlo. Jak vůbec to tam dopadlo, protože ten gol nebyl moc ze zhora vidět, tam ještě vlastně najížděl David Tuma na přihrávku. Tak já jsem myslel, že mu to napřed hodím a ten bek si ho dobře hlídal, tak jsem to zkusil vystřelit a naštěstí tam propadlo. Potom jste měli další šance, ale paradoxně z toho dal gol Ústí, tak jak to potom bylo těžký, jak, pod jakým tlakem jste byli? Tak přesně takhle jsme nechtěli, aby to dopadlo, jo, aby jsme je tlačili a oni nám pak z ničeho vlastně spoza brány dali gól a vlastně to bylo 1-1. Jo. A nevím, no, asi musíme líp bránit a nesmí se nám to stávat. Odpovídá ten výsledek tomu, co se dneska dělo na tom ledě? Tak určitě, kolik jsme měli šancí, tak bychom si představili, že vyhrajeme za 3 body, nakonec máme aspoň 2, jo, ale je to škoda. No. Potom v prodloužení přišla chyba Ústí, kdy se nechali vyloučit a rozhodlo tohle, nebo myslíš, že už jste měli třeba šanci, už tam byla jedna šance dát gol předtím? Tak já si myslím, že to prodloužení to už je spíš vyrovnaný, ale samozřejmě, když je ta přesilovka, tak je to strašná výhoda a naštěstí jsme to proměnili. Zase přišlo dost diváků, tak byla slyšet a cítit podpora dneska na ledě. Jo, určitě bylo to super, od začátku nás hnali, myslím, že to bylo i vidět a říkám, škoda, že jsme to nedotáhli za 3 body. No.